Dáňo Šupo, to je v roce 1995, Miloš Jirovský. Dovolte mi přidat ještě jednu osobnost, a to je organizátor toho závěrečného Rapid Grand Prix, Rapid České republiky, v šachu Hustopečník, vynikajícího organizátora a starostu města Hustopeč, Luboše Kuchyňku. A v neposlední řadě mi dovolte, abych vám představil nejmladšího organizátora těchto šachových podvětí nebo těchto šachových turnajů, našeho Michala Babičku. Který už vše organizační věci a podobně bude říkat. A další ještě dovolte, abych představil organizační štáb Maščák, dozorčí pan Papaj a holka pro všechno, pan doktor Jarda. Vážení šachoví přizívci, dobrý den. Vítám vás zde na prvním ročníku GPD Českou Open Děčín 2014, který se koná v těchto krásných nově zrekonstruovaných prostorech děčínského zámku. Tato akce by se určitě neobešla bez přispění našich sponzorů, takže já bych jim tímto rád poděkoval. Jsou jimi statutární město Děčín, Dánsko Bohemia, SRO, Klub hráčů golfu České Švýcarsko Janov u Děčína, Zámek Děčín příspěvková organizace, OK Group, makléřská společnost, akciová společnost, páni doktoři Vlastimil Sejkora a Zdeněk Janda. Hlavní dík však patří našemu hlavnímu sponzorovi, prodejci pneumatik GPD, akciová společnost. Teď něco k organizaci samotného turnaje. Hrajeme 7 kol švýcarským systémem s přestávkou na oběd kolo třetím kole. Oběd bude vydáván o patro níže jídelně. Co se týče občerstvení, tak od 10 hodin bude k dispozici cukrárna zde na nádvoří zámku. Tempo hry je 2x20 minut plus 5 sekund na každý tah. Nyní bych předal slovo panu Jindřichu Papajovi, který si řekne některé své organizační věci. Přátelé, já to většinou dělám bez mikrofonu, protože si myslím, že jsem dostatečně slyšen. Hlas mám docela hlasitý. Víte, že klasicky se hraje rapičák, není to poprvé, všichni víte, jakým pravidlem, jenom si právě upozornit, že se hraje ještě podle starých pravidel, prvního se písem bude hrát znova, tak abyste náhodou si přečet pravidla nová, tak abyste si je nepletli, tak vás jenom pozoruju, protože nemáme dostatek rozhodčích, aby na každé tři šachovnice jsme měli jednoho rozhodčího, tak se bude hrát